Dobrý den, opět si tam dalšího videa. Dnešní video je na vaše přání. Celkem pravidelně jste psali ohledně tady oscilační brusky. Oficiálně se to jmenuje oscilační vřetenová bruska. Jak funguje, jestli má smysl, nemá smysl a zase takový ty věci kolem. Tak se na to dneska podíváme, jdeme na to. Hnedka na začátku je potřeba si říct, že když jsem brusku vybíral, měl jsem hlídnutou trošičku jinou. Měla být větší, měla to být bruska od Jetu. S tím, že důvod vlastně, proč jsem chtěl větší, byla ta základna toho stolu. Takže jsem vybíral popravdě několik let, až jsem skončil u tohle vlastně základního prcka nebo u tohle modelu. Důvod je jednoduchý, děti chtěly jíst, tak si člověk nemůže koupit všechno, co je potřeba. Ale zpátky k tomu stroji, skončil jsem u toho základního modelu. Ten model, co se týče vůbec jakoby téhle konstrukce, když se podíváte na internet, zadáte oscilační vřetenová bruska, tak vám tam naskočí v několika barevných provedeních, takže dalo by se říct, že je to jeden výrobce, to je jedno odkuď, a odlivá různý druhy plastu, modrý šepach, tady je tritron a mám pocit, že se ještě nějaký zelený barvě. S tím, že proč jsem skončil u tohohle výrobce, v té době, když jsem ho kupoval, to už je opravdu 2 roky zpátky, mám pocit, že rozhodlo množství těch válečků, protože ne všechny výrobci vlastně, ač je to stejný model, stejný výrobek, stejný odlitek, tak vlastně v tom základním balíku nebo v té základní dodávce nebyly všechny ty válečky. A tím myslím, tady ty různý průměry. Další, na co bylo potřeba si dát pozor, bylo to, že ne všechny ty gumové válečky, vlastně, na kterých jsou daný ty smirkový papíry, mimo jiné to je nějaká hrubost 60 až 80, vlastně, tady je 80. Takže ne všechny ty gumové válečky, na kterých vlastně ty papíry jsou daný, měly stejný průměr vnější, jako jsou ty válečky smirkový. Opět zase, samozřejmě se vracím do té doby, kdy jsem to kupoval, nevěřil bych, že to nebylo schopný někdo sjednotit, bylo takový zvláštní. Takže jste buď to suhnali gumový váleček a nesehnali jste smirkový papír v tom průměru, anebo jste sehnali smirkový papír v tomhle válečku a zase jste nesehnali ten gumový střed. Takže na tohle je potřeba se dát pozor, na to bacha. Prostě ne všechny ty válečky a ty smirkový papíry pasujou a je pak blbý, když ten váleček na tom jezdí, nebo se do toho opačně ten takhle nevejde, prostě je to hloupost, ale určitě si to zkontrolujte, dávajte se na to bacha, abyste nebyli pak zklamaný. Než si brusku pustíme, tak se ještě podíváme na nějaké drobnosti. Samozřejmě ta plocha té základny není úplně veliká, takže je to spíš na drobné věci. Při představě, že tady potřebuji brousit něco většího, tak prostě není kam se o to opřít. Na druhou stranu třeba polička, taková ta tyrkysová do kuchyně, slepičí police, to je nazvaný, mám pocit. Je to video zpátky, nebo bude video v podkazu pod tímhle videem, tak na ty drobnosti je to naprosto super a v rámci díly nebo těch projektů, který mám já, dostačující. Teď se podívám na nějakou technickou část celý brusky, jakým způsobem funguje. Nářadí nebudu nikde rozebírat tady v rámci videa, protože za prvý rozebírat to můžu, ale není to úplně, to neberte blbě, ale výchovný, aby jsem se hrabal tady ve strojích, který mají splňovat nějaký bezpečnostní předpisy. Takže brusku rozebírat nebudu. A jestli vás zajímá, na jakým způsobu funguje oscilace toho vřetené, dalo by se říct, že jsou tam dvě silonové kolečka, na kterých jsou jakoby 3 hrby, 3 velbloudi. A jedno kolečko jezdí, to se točí do kolečka, samozřejmě, a to druhý, vlastně, jak jsou tam ty velbloudi, se nadzdvihává. A vlastně díky tomu se dělá ta oscilace. Určitě někde hledáte na internetu, rád bych vám tam pustil, ale prostě jsou autorizace videí jiných autorů anebo fotky, takže není úplně legální tam skopírovat někoho profil. V jednoduchosti jsem se na to snažil nakreslit, ono to teda spíš vypadá jako dort, než jako systém té brusky, ale v jednoduchosti je prostě válec, nebo ta deska, která se točí, proti ní je druhá deska, jedna se točí a druhá díky tomu se houpe a vlastně osciluje. Tak, narození nemám za sebou.
A teď se podíváme na brzku, trošičku zblízka, k čemu jsou tady různý ty plasty, kolečka a jak celý systém vlastně brousí. Naštěstí brusko není moc složitá, takže není ani moc nastavovat. Důležitý je, abyste měli elektriku a připojení na vysavač. Zapnout, vypnout, to je všechno. Co mě potěšilo osobně, je to, že vlastně klasická koncovka vodovysavače, kterou má třeba Bosch, bez problémů pasuje. Což rovnou vidíte, že tady je odsávání, který tady doporučuji, abyste ten prach nedejchali. Bez problémů pasuje, takže na tohle super. Koncovku se brou necháme a podíváme se potom, jak brousí. Další drobnosti, jak už jsem ukázal na začátku, je tady řada brousných válečků. A samozřejmě od těch válečků se odvíjí i to, proč jsou tady vlastně ty samotné plastové kolečka. Pokud chci měnit vlastně samotný válec, dá tam třeba za menší, vytáhnu ze zásuvky. Je tady tam takovýhle klíč. Opravdu nic složitýho. Povolíte matku, přes kterou vlastně tlačíte na podložku, která roztahuje ten samotný gumový válec. Kolečka jsou tady z jednoduchého důvodu. Podle průměru kolečka, tak aby se vlastně kolem netvořila mezera, se vkládají tady ty vymezovací kroužky. Takže dám si menší kroužek, nebo menší ten brusný váleček, a mám i samozřejmě menší kroužek, kde je vlastně jak už samotné odsávání, kudy tam padá ten prach, tak je to, že to zamezí tomu, aby se vám tam nedostal někde nějaký materiál a neskřípli jste si tam ruce nebo vlastně cokoliv brousíte. Zase, pokud chci, abych dotáhl ten váleček, u menších válečků je malá podložka, u větších velká podložka, zase nic složitýho, nasadím, nandám matku, dotáhnu, váleček drží a můžeme pracovat. Máme tady čistý prkínko, jenom pro ukázku, jak to funguje. Pustíme si brusku. Samozřejmě výhoda toho stolu je, že to prostě máte obroušený rovně a nebalancujete někde na nějaký pásový brusce a tady těch dalších strojích, které úplně proto nejsou určený. Samotná bruska je celkem lehoučka. Jediný vlastně, co na to má aspoň trošičku váhu, je ten litinový vršek. Takže pokud je potřeba, úplně bez ostychu, na 4 nějaký vruty, chytím ke stolu, nebo se dá přijít na nějakou desku a můžete to chytat církama. Takže to doporučuji, protože jak říkám, je opravdu lehoučka, tak na to se dá bacha. Fajn u té brusky je to, že vlastně veškerý to příslušenství, co té brusce máte, je uložený kolem té základny nebo v té základně. Jsou tam takové jednotlivé přihrádky, takže není to nic světoborného, ale prostě nalej se někde po šuplíkách podílně a máte ty věci pohromadě, že nemusíte pak hledat. Samotné válečky, i ty podložky, vymezovací, je klíč. Takže za mě taková drobnost, ale opět, jak už jsem říkal, neválí se to někde jinde. Pro mě osobně je to druh nářadí, který vlastně v dílně není vždycky potřeba. Třeba v rámci toho, co já vyrábím, je to věc, kterou člověk použije jednou za měsíc. Tak jako asi pro mě pásová pila je to věc, kterou ne úplně člověk potřebuje, ale v tu chvíli, když potřebuje, tak rád, že ji má. Takže opět, rozhodnutí na každém z vás. To opravdu bylo na video na přání několika lidí, co jste psali a ptali se na tu samotnou brusku. Jak už jsem říkal, třeba už se doba změnila. Ohlídejte si průměry těch válečků a těch samotných smyrků. Ohlídejte si to, aby tam ty smyrky všechny byly.
když to kupujete, tak je asi lepší než laborovat, jestli to stojí o 300 víc, tak hlavně doufám, že tam ty válečky jsou všechny a že pak budou samozřejmě i dostupný v rámci normálního prodeje, jakoby náhradní díl nebo příslušenství. Tak dnešní video zase všechno, jako vždycky děkuji za sledování a když to všechno dobře dopadne, tak u dalšího videa se budu těšit, naschledanou, mějte se hezky.